Vítám vás u dalšího stavěcího videa Eleanor. Dorazil pek číslo 14 a v něm opět 4 čísla. A musím říct, že jsem na ně celkem zvědavý, protože budeme pokračovat v tom interiéru, budeme stavit vlastně přístrojovou desku a tak. Takže jsem zvědavý, jak to bude zpracovaný, jak ty lesklý stříbrný díly, jak to bude vypadat, jo? Jak detailně budou udělaný ty přístroje a tak prostě celkově, jaký z toho bude jakoby pocit, jak to bude jako realistický. Jsem na to fakt zvědavý, těším se. Jenom než budete koukat, určitě nezapomeňte kliknout na odběr a na zvoneček. Za prvý uděláte mi tím radost, že vlastně uvidím, že vás ty moje videa baví, zajímají. Podpoříte mě tím v natáčení dalších videí, ale hlavně vám žádný další neuteče. Ať už pokračování Eleanor, anebo stavba některých jiných zajímavých modelů, který stavím. Ale nebudem to zdržovat, jdem se do toho pustit. Tak, máme tady číslo 51 a musím říct, že v něm je toho teda plno. Tak rovnou začneme a takhle v první buňce tak máme vlastně nějaká jakoby postraní obložení takhle vlastně toho interiéru plus haldu spojovacího materiálu. Tak v druhé buňce máme takhle protistěnu a další pytlíček se spojovacím materiálem a ta třetí, tak tam jsou takhle takovýhle pedály. Jo. Takhle ze spoda, ty vlastně, který budou mít potom elektronickou funkci, což je ta brzda a ten plyn, jo, tak mají takovýhle prodloužení tady, který mi potom bude spínat ty spínače. Tady ten čtvrtý, já si myslím, že ty starý Ameriky, že měly jakoby nožní parkovací brzdu, ale když tak jestli se v tom někdo vyznáte líp, tak mi dejte vědět, co je ten čtvrtý. A kromě těch pedálů, tak v té poslední buňce je takhle vlastně jako jídle plastový držák tady těch mikrospínačů, který tady taky jsou. Tak já si teda nejdřív připravím ty vruty. Tak. Ještě ten druhý. Tak, super, tohle zavřu a tu elektroniku dám zatím na stranu a jdem se pustit do tohohle. Tak, já si to vlastně takhle vezmu, otočím a ty panely mi vlastně přijdou takhle do těch boků, takže já si musím najít ten, který mi patří doleva, který mi patří doprava. A je to opravdu ten správný. Takhle to tam nějak jako nasměrovat. A těma vrutama z tou pytlíčku, kde jí bylo plno, tak to tam takhle na třech místech k sobě spojím. Tak musím říct, že tohle mi přijde jako trošku taková nebezpečná operace. Že se to člověk nemůže pořádně opřít, že z druhé strany tak jsou tady ty drobní detaily, který bych nerad urval. Tak, takhle jeden. Teď teda se radši kouknu, jestli jsem nepoužil blbý ty vruty. A použil, protože vlastně hned ten, kterým jsem začal, takhle tady ten ten horní nebo spodní, podle toho, z který strany to berete, tak má být ten s takovou tou velkou plochou hlavou. Vůbec jsem si tam toho nevšiml teda v tom návodu. No, teď už to jde líp a trošku líp to drží na místě. A vlastně teprve až ty zbylý dva, tak jsou teda takový ty klasický, obyčejný. Tak.
ještě jeden. A... takhle druhý, ještě pořádně opravdu dotáhnu ten první. Tak, super, v podstatě to samý. Teď budu takhle opakovat na té druhé straně. Takže si takhle hned ten první vrut připravím a... tak. A jdu to tam dát. Vezva a ježiš, to mi to padá teda dneska. A jdeme takhle na ty zbylý dva. Tak, jeden. A druhý. Tak, paráda. Takhle vlastně už se nám tam pěkně dělá místo na nohy. Tak, takhle si to vemu a jdeme se pustit do té konzole takhle s těma pedálama. Tam mi patří nasadit vlastně takhle sem a zase dvěma vrutama takhle po obou stranách. Tak to tam chytnu. Tak, super, byl jeden. A jdem na ten druhý. Tak, paráda, jo. A vlastně takhle tady ze spoda, tak mi takhle trošičku budou vystoupávat ty vlastně ty čepy od těch pedálů, kterými budou spouštět takhle ty mikrospínače. Když takhle zmášnu trošku ten pedál, tak z druhé strany mi to takhle o kousek vyleze. Tak a teď už takhle přichází řada právě na tu elektroniku. Tak já jsem vlastně ten plastový držák těch spínačů a najdu si ten, který má takhle na tom kablíku na štítku číslo 03 a ten takhle tam vlastně z mýho pohledu doprava zasadím jako první a zleva potom udělám to samý s tím druhým. Takže držím to a rovnou to takhle vemu a nasadím to na to místo, kam mi to patří a ono mi to vypadne. Takže druhý pokus. Já bych byl úplně nejjednodušší to tam. Tam to je obyčejně přilepit teda. Tak, ale snad se povedlo. Zapadlo mi to kam má. Takže držím to a nepustím a takhle nahoře, tak to tam napevno jedním drutem uchytím. Tak. Tak, super. Super, to bychom měli. A on teď se jako... tak asi, jo, ale jo, pozná se. Jo, že když to zmáčknu, tak to jakoby cvakne. Super, takže snad se povedlo. Funguje to. Tak, ale dám si to na stranu a jdeme se pustit do čísla 52, který vypadá zase hodně zajímavě. Tak, koukneme na to. A... máme tady
takhle palubní desku, nebo spíše její první část, jo, je takhle částečně chráněná plastovým krytem kvůli tady těm drobounkým detailům, který tady jsou, který nebudeme přidělávat sami. Takže na to radši budu opatrný. A v dalších pytlíčcích máme vlastně takhle jakoby takovýhle kryt, pojistkový skříně, a v tom posledním tradičně takhle nějaký spojovací materiál. Tak, super. A v podstatě jediné, co uděláme, je, že vezmeme takhle ten kryt a tu palubku, a bych to tam dal správně. Jo. Takhle. Takhle to tam v podstatě chce trošičku silou zamáčknout a z druhé strany to tam zajistit takhle tím jedním rutem. Tady teda jsem byl trošku překvapený, že to chce jako i docela sílu to tam dostat. Tak, super. Super, takže to máme číslo 52 a jdeme se pustit na číslo 53, kde toho zjevně bude nastavení daleko víc. Tak, otevřu si to a máme tady takovýhle krásný plastový pochromovaný kus vlastně té palubní desky. Vypadá fakt parádně. Pytlíček se spojovacím materiálem, další takovouhle lištu krásnou a další pytlíček, a v posledním tak to vypadá na něco pěkného. A je tu vlastně takhle platíčko s nálepkama vlastně samotných jakoby těch přístrojů. Potom tu máme jo, takhle jakoby skla. A nakonec v tom posledním takovýhle krásný, ale prťavý logo Gone in 60 Seconds, ale vypadá fakt parádně teda. Tak to se dám takhle nějak trošku vedle sebe a ještě si vyndám ten spojovací materiál a připravím. Tak jeden pytlíček jsou takovýhle pidivruty zase. A v druhém aspoň trošičku normální velikost. Tak. Super. Mám to připravený a jdem na to. Tak a musím říct, že začneme tím, čeho jsem se děsil teda naprosto nejvíc, a to je právě umístění těch nálepek. Takhle tady na místa těch přístrojů, jo, to pořadí, jak tady jsou, tak přesně odpovídá jakoby tomu rozložení na té přístrojové desce. Takže já si takhle nožem vyrývem mu rychloměr a nějak tak, co nejrovnějc, se to tam pokusím dostat. Tak, super. Máme první. Tak, jdem na otáčkoměr. Já jsem měl začít těma menšíma, ty větší se jako odměnu nechat na konec. Tak. Super. To namířit, abyste to viděli. Nevím, snad něco vidíte. Tak a jdeme tady na ty mrňavý. Thank you.
Tak, první takhle byl, nevím úplně jaký, teda se přiznám, on je to fakt tak malý, že je to moc nepřečtu, buď jo, asi ukazatel teploty, další takhle ukazatel paliva, který jsem tam měl teda trošku shaderem, takže to jdu ještě napravit, pokud to jde. Super zachráněno a jdeme na ten úplně poslední. Když tak schválně dejte mi do komentářů vědět z těch malých, jestli víte, který tam co ukazuje. Tak, super, super, takhle to tam máme nalepený a jdem pokračovat. Tak, dám si tohle trošku na stranu a teď si vezmu tady tenhle největší kus a do něj takhle vložím a lehce zamáčknu ty skla. Tak, super. A takhle zepředu to překryju tady tou jakoby matnou deskou. Tak, paráda, takhle krásně mi to do toho sedí a aby toho nebylo málo, tak celou tu sestavu teď takhle nasunu sem, ale vypadlo mi to sklo, takže jestli začneme znova, nebo spíš takhle vrátím tam to sklo a budu doufat, že teď už budu jako opatrnější s tím. Tak, super, super. Takhle krásně to tam padne a musím říct, že to vypadá opravdu moc dobře. Tak, otočím si to a mám tady takhle tři místa, kde to k sobě, pokud to držím, potřebuju spojit. Tak, super, to je první. Tak, druhý. Jsem tam teda nějak úplně nedošrouboval. A jdeme na ten poslední. Tak, paráda, musím říct, že to vypadá fakt hodně dobře teda. Tak a poslední krok takhle toho předposledního čísla tohohle videa je právě takhle umístění toho odznáčku Gun in 60 Seconds, který mi takhle krásně zapadne jakoby na stranu spolujezdce a z druhé strany tak se tam přidělá právě těma jisivě malejma vrutama, že to bude přesně něco pro mě. Tak, povedlo se, takhle první a jdeme na druhý. Tak, tady se teda nějak nemůžu trefit.
Tak už. Takže takhle, takhle parádně to potom vypadá. Tak, super, já se dám rovnou na stranu a jdeme se pustit do posledního čísla tohohle videa, což je číslo 54. Tak, a v tom čísle 54 teda jim zase další hranec vtipných věcí. Tak, takhle hned v tom prvním tak je takovýhle krásný rádio. Upá fakt parádně. A zase další aršík nálepek, který mi pasujou takhle právě na hasiča, který si taky postavíme. Spojovací materiál. Tady takhle vypadá, no nevím. Každopádně takhle vršek hasičáku, jo, i ten měřák je tam takhle krásně nabarvený. Další spojovací materiál. A tady to vypadá na skřínku spolujezdce a nějaký další kryt. Takže já si takhle trošičku dám nějak k sobě. A v první řadě tak si připravím ten spojovací materiál. Je ho tady hodně různých druhů. Takže tentokrát určitě u těch všech vrutů nechávám ty pytlíky, abych věděl, co je co. Tak a poslední otevřu. Dám si tady trošičku pořádek. Tak a jdem na to. Tak a v první řadě se pustíme do toho hasičáku. Já si mu takhle tu hubici s tím měřákem a nasadím jí takhle na ten vršek. Teď abych věděl teda. Jo, takhle už to vidím. Tady je takovýhle výřez, který mi zapadá takhle sem. A vlastně vnitřkem toho to budu muset takhle tím nejmenším vrutem k sobě všechno spojit. Takže tady určitě je lepší nějaký trošičku delší šroubovák. Tak by bylo trošičku lepší dovnitř vidět. Ale u podivu se zdá, že jsem se trefil. Jo, super, super. Takže takhle máme první část toho hasičáku a rovnou tam takhle i zacvaknu tu druhou. Tak, super, super, musím říct, že vypadá fakt pěkně. A nastává čas zase na lepení tady těch nálepek, takže dám si ho tak, aby když těma čepama to jde dolů, tak jak to potom bude umístěný v tom autě, tak abych ty nálepky lepil takhle hezky opravdu na tu horní stranu, která bude vidět, abych nepřišel o žádný detail z tohohle modelu. Tak zase si to takhle nožem připravím a těsně takhle jakoby nad tu černou sponu klesnat tyto prostřed. Tak to tam nalepím takhle hezky okolo přimáčknu. Chcím říct, že tady ty detaily se to hrozně líbí, když to ty modely mají a třeba zrovna ten hasičák vypadá teda, si myslím, fakt parádně. Tak, abych to tam nedal obráceně. A nalepím takhle jakoby tu spodní půlku toho návodu nebo té etikety na tom. Tak. Super, fakt je skvělej. Tak, ale teď se asi zpátky vemu tu palubku a vemu si tady tenhle kryt, který mi takhle patří, tohle otvoru vlastně pod místo, kde potom bude umístěný vlastně autorádio. Tak zase je potřeba trošičku silou to tam docvaknout, aby se dostal na místo. A zase tím úplně nejmenším rutem tak to tam takhle chytnu. Tak, super. No, ale tady ještě pokračujeme, protože další na řadě je
právě tohle parádní rádio, který má místo takhle hned nad tím. Tak, super. Najdu si dva ty větší vruty, číslo 05 a v podstatě skoro na tom samém místě, kde jsem šrouboval takhle ten kryt, tak na dvou místech tentokrát tam připevním to rádio. Tak, to bylo jedno. A druhý. Jen bacha, když to držíte, abyste si neulomili žádný ty detaily. Tak, takhle parádně to vypadá. A teď přichází řada vlastně tady na ten plastový díl, který jsem nevěděl, co je. A je to vlastně zadní stěna nebo vnitřek, v podstatě přihrádky na rukavice, jak to vždycky v těch amerických filmech nazývá. Já jsem neslyšel u nás, že by tomu takhle někdo říkal. Takže takhle si to tam dám a na třech místech třema vrutama tak to tam napevno chytnu a budeme mít vlastně udělaný vnitřek ty přihrádky, která nejspíš bude otvírat teda. Tak. Tak, poslední. Ještě jenom znovu táhnu ten první. Tak, paráda. Jo, takhle vlastně tady jsme udělali takovýhle roh. A do něj mi takhle zapadne jenom bych řekl, že se to tam opravdu má takhle nacvaknout právě to víko té přihrádky. Tak, super. Trošičku nakřivo se zdá, že to tam mám. Ale takhle opravdu to asi má být. A jde to i takhle. Ne, mám to tam určitě trošku nějak nakřivo, když. No, nevím. Každopádně takhle to vypadá, jo. Je tady i takhle ta hezky přihrádka. A takhle to celý jde zavřít jenom. Aha, dobrý. Tak už mi to i lícuje, když jsem to opravdu pořádně docvak to víko. Takže super. A je tady poslední krok tohohle videa a to nejlepší nakonec, protože tyhle dva velký a fakt detailní díly spojíme dohromady vlastně tím, že to takhle na sebe posadím a tím posledním typem těch vrutů, zase s takovou tou plochou hlavou, tak to k sobě připevním. Tak. Paráda, ještě jenom tady musím dát pozor, aby mi to opravdu hezky zapadalo do těch postranních částí. Tak. Super, to byl jeden. A jdeme na poslední vrut tohoto videa. Tak, paráda. Takovejhle krásný velký kus detailní máme hotovej. Plus ještě tenhle žužo hasičák. Fakt musím říct, vypadá to hodně dobře. Jo. V podstatě teda ty pedály, jo, tak oba dva. Takhle krásně spínají ty spínače a už se těším, až začnou i něco dělat. To máme hotový. Já jsem ten úvod vzal trošičku hopem, ale tak zase o to víc si můžeme povídat takhle na konci. Co se týká toho interiéru, tak
asi v pohodě, jenom co jediný mě tam mírně zklamalo, že vlastně ty přístroje, tak si myslím, že by byly super, kdyby byly podsvětlený. Jo, myslím si, že by to šlo vyřešit fakt jako pár diodkama úplně v pohodě, takže to mi jakoby trošičku přijde škoda, ale třeba ten hasičák, ten je podle mě fakt parádní, ten je hrozně super. Jinak teda, když jsme u tohohle modelu, tak poslední dobou se poměrně jakoby propírá ta detailnost tohohle modelu, že není až tak moc jako dobře propracovaný. Což je pravda, na druhou stranu, jakoby třeba ten pocit z toho, jak smysluplně se ten model rozrůstá, tak mi přijde u tohohle modelu jeden z nejlepších a je to takový celý jako příjemný na stavbu. Jo. Je to model takový spíš jakoby do začátku, jo, to je určitě pravda, ale jak říkám, je to vynahrazený tím, jak hezky ta stavba přibývá a hlavně je to Eleanor a ve výsledku stejně na to člověk bude koukat hlavně jako zvenku a zvenku bude ta krásná šedivá kaputa s těma pruhama a myslím si, že i když to třeba bude mít detailní, i tak to bude super. Do komentářů mi třeba můžete hodit ty pedály, ten čtvrtý pedál, jo. Jestli je to, jak jsem si myslel, nebo jak si myslím vlastně nožní brzda, jo, jako v podstatě nožní ruční brzda, anebo jestli je to takový starší ekvivalent takový tý klasický opěrky na nohu, na kterou jsme teď jakoby z aut zvyklí, tak kdo se tady v těch starších Amerikách vyznáte, hoďte mi do komentářů, co vlastně teda ten čtvrtý pedál vlastně je. Jinak to už je pro dnešek opravdu všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, budu rád, když mu dáte like, taky budu moc rád za komentář a budu moc rád za odběr. Jak jsem říkal, podporujete mě tím v natáčení dalších videí. Ale to už je fakt všechno. Díky mu za váš čas, že jste ho věnovali právě sledování mýho videa a budu se na vás těšit u nějaký další stavby.